Pivo, zvedne ruku. Ano, ale otoč se, tam asi pět lidí taky vzadu z celtu, jo? Taky ruka na vrch.
takže 10. Dobře, 10. Teď vám zahrajeme orchestrální skladbu s názvem Tamarinka. Tamara je naše švýcarská kamarádka, přítelkyně to říká, to je takový dneska takový intimnější kamarádka, pro kterou Miloš Procházka napsal polku. To je faninka, která jezdí všude možně. První polku napsal pro jeho milého, pro Petra, a tuto polku napsal pro Tamaru ze Švýcarska, která dneska se teda omlouvá, nedojela, říkala, tady bude zas pršát, bude padat sníh, bude tady plus 6,5 stupňa, já sem nepojedu, u nás to je to stejné, až tady bude teplo, dojedu, a potom dáme Lukášku. Co? A potom z toho Švýcarska se navrátíme z Francie a budeme louskat s veverkou oříšky. Veverská polka. Tamarinka, Miloš Procházka. Thank you.
Francie. Thank you.
pojďte. Rozutíkám, vypadá to, že by chceli chlapci už jet dom. No, ono taky je čas, už policajti volali, bude noční klid. Chlapci, uklidnite se. Tak dámy, pánové, děkujeme. Děkujeme, že jste přišli, ale hlavně, že jste vydrželi. Děkujeme, že jste tancovali. Co chceš povídat? Říká, ještě jednu dejte. No. To my víme taky. Doufáme, že každý si ochutnal z toho pomyslného dortu hezké muziky něco dobrého. A proto dnešním pořadem se vás s vámi loučíme s Měsí s podtitulem Pro každého něco. Děkujeme, loučí se s vámi Moravská dvanáctka. Ano. Thank you.
zemi los hejo kostelí.